Takže dobrý den, já děkuju za pozvání. Já teďko, jak je tu ten název té přednášky, já nevím, jestli jsem úplně na to ten pravej, ale domlouvali jsme se, že bychom něco takového zkusili, takže ta otázka je vůbec, kam směřuje to naše zemědělství, a já spíš bych asi řekl, asi tam, kam ho pustíme, jo? To je to prostě v našich rukou. Já jsem hledal čím začít, jo? Ono to je těžký, protože spousta věcí řeknu a neřeknu, ale já bych začal tím, jak jsme jako zemědělci vnímáni. A to možná pocitujete úplně jako první faktor, kam nás ta společnost řadí a co od nás chce a kam nás pustí. Jako když si uvědomíte, jak žijeme v tom ekonomickém světě, jak já jsem si stáhnul poslední údaje, a tady je podíl vůbec zemědělství na hrubým domácím produktu. Tady nám pomohla trošku krize, ale my se dostáváme v České republice, že děláme asi 2,2% HDP. V Americe jsou na procentu. Když budete mluvit s celým tím ekonomickým světem kolem nás, tak co to je 2%? Na druhou stranu, když se podíváte, další věc, počet zaměstnanců. Já jsem si asi udělal 95 rok, 5,3 na práci schopného obyvatelstva. Dneska jsme na 3%. A v té chvíli, ale co vnímá ta veřejnost? Ta veřejnost vnímá, jsou vás ani ne 3%. Děláte 2% z HDP, ale jako celek v Evropě berete 42% rozpočtu. Jo. A to je totální prostě situace, jak se z toho vymanit a jak říct, že prostě tu pozici máme. Takže to je prostě strašně komplikovaná situace na začátku. Vůbec já bych zkusil říct něco k tomu aktuálnímu stavu. Já jsem se teď bavil s Františkem o suchu a o dalších věcech. Nechci se k tomu úplně dostávat, ale dostáváme se k nějaké hranici ekonomické efektivity. Ceny pšenice jsou takové, jaký jsou, ono to občas vylitne. Rok 2012 povodně, sucho, to s tím zahýbalo, tam ta reakce byla, ale jinak s tím neděláme nic. Ceny řepky teďko výkupní, vidíte, že jsou při těch cenách plus minus loňského roku, ale pravděpodobně půjdou dolů. A jako do toho stopuje x dalších faktorů, které vy musíte splnit. Jo. Dostáváme se k tomu, že stabilní ceny jsou u vás náklady na to, abyste dodržovali dneska i legislativní opatření, protože řeknu, legislativní opatření vás už to zpětně stojí a já se k tomu vrátím. A my musíme hledat, kde ta hranice je, protože při těch výkupních cenách, zase je to můj názor, ale když to vezmu a budu hodně skeptický, 3,5 tisíce za tunu, tak ta představa, že výnosem to doženu, tak kdo udělá za 35 tisíc 10 tun po hektaru. Další věc je věková struktura. Nemyslím to ve zlým, ale prostě v tom zemědělství ten problém máme. Je tu výrazný pokles kvalifikace v té výrobě. Ta naše sféra je charakteristická, že máme strašně dobrou úroveň agronů. Ale ona se nám mění doba. Samozřejmě agrona odchází a jsou tu dva problémy. Začínají se nám sem tlačit lidi, kteří vůbec se zemědělství nemají nic společného. Já neříkám, že to je dobře nebo špatně, ale nemají zemědělský základ. Ale druhá věc je, jak se nám mění technologie. Jestli jsme schopní na to, my, co v tom děláme, se na to přizpůsobovat a respektovat to. Samozřejmě je tu vůbec nezájem o práci v zemědělství. Mnozí z vás to víte, prostě dneska sehnat, je tu Honza Tržický, takže s tím jsme se i o tom bavili, jako je to o tom, nabízíte lidem třeba i dobrý peníze, ale bohužel špatnou pracovní dobu, protože ta dnešní generace, nemyslím to ve zlým, je o tom, že od 4 hodin začíná život. Jo, splnit si těch 8 hodin a pak začíná to, proč tu vlastně jsme. Samozřejmě jsou tu vztahy mezi vlastníky, nájemci a tak dále, protože ty vztahy se nám změnily. Vemte si, že dneska už je mnozí z vás i smlouvy na pozemky, už to není o tom, jestli uzavřu, neuzavřu. Už je to o tom, že uzavřu, ale nesmím tam pěstovat řepku, už je to o tom, že uzavřu, ale nesmím tam přijít kukuřice a další věci, neustále rostou nájmy. Jsou tu vůbec cena půdy a daně, protože ta půda je furt tlačená cenou je nahoru. Ale nebavíme se o tom, že o tu půdu je zájem z hlediska jenom zemědělské sféry a nejste schopní prostě některý ty lidi, kteří u toho ukládají peníze, platit. Od toho si odvíjejí daně. Je tu strašně velká politicko-ekonomická nejistota v tom zemědělském sektoru, ale i světa, co s tím zemědělstvím vlastně bude a jakou má pozici, protože ta trhová nejistota i z hlediska těch jednotlivých zemín se projevuje na těch komoditách. Je tu spojitost a hrozný tlak na to, že budou nové technologie. Oni tu jsou. A teď je otázka. Jestli jsme je připraveni, jestli jsou tu vhodné podmínky. Ale ono už je třeba se dívat, kde ty technologie budou za 20 let. Jo. Další věc je to, že to je omezený fungování poradenství, protože to je spojený, řekněme, nějaká kvalifikace, nárůst procesu, složitosti. A s tím, že tu jsou nové technologie. A teď, jestli jsme vůbec schopni to zvládat. A dostáváme se do jiného, řekněme, poměru, a to jsou služby. Jo, to, co v České republice nikdy nebylo moc
rozjetý, protože většinou těch věcí, jak domové byly schopni zvládat sami, ale dneska s technologiemi, z hlediska mapování, GPS věcí, plánování, už je jednoznačně, že tudy cesta nevede. Na druhou stranu, jestli si dneska vezmete technologické linky, a typicky jsou organické hnojiva, my jsme se řešili, měli jsme i ten workshop na ten striptease, že jsme ty mašiny, které něco stojí. A při té využitelnosti, když jste pod něj kolem 2-3 tisíc hektarů, už i tam pro vás to může být problém to umořit. Tak najednou se to otevírá prostor pro ty, prostě, co jsou schopni koupit technologickou linku za 12-15 milionů. Ale musí s tím dělat ty plochy, aby to za 4-5 let umořili. Další věc, je tu nějaký představy společnosti a to zemědělství má, ty lidi okolo nás mají úplně zkreslené představy o tom, jak to zemědělství má fungovat. A jsme tlačeni do toho, že máme dělat jiné věci. Samozřejmě velký problém je legislativní omezení. Protože připomínám, nechci, abych dodržel ten čas, toto jsme se tu bavili, já už to opakuju, ale 2 měsíce zpátky a řeším to na ministerstvu, na ZIFu a říkám, to je ten problém. Půdou ochranné technologie, pokud možnost tou půdou nehejbat. Na druhou stranu tlak, že glyfosát nebude. A on nebude. Jo. A ti z vás, tady jsme se bavili, ale to je problém celých těch, co vozí do Německa mlíko, že prostě pro ně už glyfosát skončil. Další věc je, že to bez glyfosátu nějakým způsobem půjde. Že? Ale bude to jiný, bude to třeba dražší a tak dále. Samozřejmě je tu ta ohromná nejistota, pokud glyfosát padne v České republice nebo v Evropě, budíš, ale musí teda být ty legislativní bariéry, nevezme sem věci s glyfosátem z jiných států. Jo? To znamená, jestli se vůbec jsme schopni jako Evropa vymezit proti Americe, aby jsme nedopadli jako s GMO rostlinama. Ale bacha na ten východní trh, protože to Rusko, jak mělo od 50. let embargo na dovoz většiny pesticidů, tak oni v tom systému jedou, že? Pro ně to problém není. A nám tu vzniká prostě velká konkurenční síla. Z úplně druhé strany jsme byli zvyklí. A 4-5 let embarga Rusku pomohli, co si budeme říkat. Jo? Ono, to nejde o to, že by se něco stalo výrazně. Oni jenom urychlili ty procesy, které čekali. No a je tu ohromný problém té globalizace a nějaká pseudouniformita, protože se ta globalizace nejen z hlediska trhu, ale z hlediska té techniky. Že všichni vám tvrdí, že všechno komunikuje se vším. Že všechno je kompatibilní, ale ono to tak není. Jo? A to je jenom pár takových příkladů, které prostě třeba řešit. Jo? Jsou tu nějaké samozřejmě možné cesty. Já si myslím, že ta specifikace jako základ toho produkčního prostoru mezi půdou a rostlinnou atmosférou je to, kam by se to zemědělství mělo odebrat. Protože my budeme nuceni do legislativy, budeme nuceni to dělat levně, budeme nuceni to dělat s omezeným počtem lidí a my budeme muset teda zpracovat a ty procesy nějakým způsobem automatizovat. To znamená opravdu vnímat ty procesy jak na té makro, mezo i mikrovariabilitě, protože se tady bavíme o variabilitě pozemku, bavíme se o vlivu a rozdílným zpracování půdy na jednotlivých částech, ale bavíme se tady i o tom, jak se mi chová jednotlivá kytka. Jo, protože dneska už ty systémy k tomu nějakým způsobem navazují. No a základem je teda nějaká analýza toho půdního bloku se vším všudy. To znamená od té půdních podmínek až po ty procesy, které se odehrávají v rostlině. Když to řeknu na druhou stranu, já jsem si tu zmínil jo, o vizi 5.0, to, co se prostě používá, to je jedno. Ale jestliže dneska hledáme roboty a automatizaci a ono to jde, tak já si myslím, že ten další krok je o tom, že my budeme mnohem lépe řídit a automatizovat ty biologické postupy. Na druhou stranu, jestliže my jsme nuceni k tomu, aby jsme omezovali pesticidní vstupy, což má logický základ, má to svý opodstatnění. Ale na druhou stranu, vemte si dneska herbicidní ošetření, fungicidní ošetření vám dávají strašně jednu velkou výhodu a to je čas. Jestliže vy naaplikujete, víte, že 10 dní, 14 dní, 3 týdny, můžete být v klidu, že to bude fungovat. Jestli ta cesta tu nebude, tak to, co se v té kytce odehraje, ten vývoj tam rychle půjde, v závislosti na těch úkolních podmínkách, bude strašně rychle. A jedině, jak tomu předbíhat, je mít představu, co se opravdu v těch kytkách děje, jo? Nebo na tom poli. Bude to stát něco za něco. Když to je snížení nákladů na jednotku plochy, znamená investice do technologie. Ale otázka je, jestli se mi ta technologie vrátí a za jak dlouho. Druhá věc je zvýšení plošní efektivity. Jo? Ale já se k tomu chci dostat, protože je hezký se tu bavit o robotech, je hezký se tu bavit o dronech, o mapách. Ale ono je třeba si začít podívat a říct si na rovinu, jak ty naše pole vypadají, jak jsou k tomu vhodní, jak jsou strukturalizovány a další věci. Samozřejmě budeme se bavit o počtu pracovníků. Nevím, možná se něco stane, ale nenapadá mi co. Že prostě ty lidi v tom zemědělství budou chtít pracovat, nevím. Jo. Ale bude to o tom, že budou, jednak budou muset být kvalifikovanější, jednak budou dražší. Ale otázka je, jestli vůbec budou. Další věc je specifikace a řízení těch technologických procesů. A já to řeknu na rovinu, já na rovinu přiznám, že už mám pocit, že mi ta technologie a technika utíká. Na druhou stranu bez ní se neobejde.
A to je ta cesta, který si tu otevírá pro tu škálu. Já se vrátím k tomu původnímu slajdu. Jestli jsem řekl, že nám od roku 95 o 40% klesly počty lidí v zemědělství, tak nám o 70% lidí ve společnosti narostlo lidí, kteří dělají v IT, v datech a tak dále. To je prostě signál, který jednoznačně jde dopředu. Na druhou stranu bude to i politicky velice podporovaná cesta, protože je to zaměstnanost. Ty lidi budou mít práci. Dostáváme se k tomu, že tu automatizace, robotizace, ale já už teďko vidím, jak se dostáváme k tomu, jak tam rychlá morální amortizace, ale vidíte to sami u svých počítačů, vidíte to u svých telefonů. Jo? A to jsou věci, které se nám budou promítnout. No a samozřejmě se dostáváme k tomu, ty hranice, ty legislativy se začínají prostě neskutečným způsobem zužovat. Ale když to řeknu, my už se zase paradoxně dostáváme k tomu, že i ta legislativa dneska nereaguje na nový trendy. A přece nemůže blokovat nové technologie, které budou efektivní kvůli tomu, když to řeknu na příkladu, že ZIF to není schopný kontrolovat. Jo? Jo, nebo není prostě nějakým způsobem schopný to strávit. A to není prostě tam platí nějaký pravidla, ale ty pravidla se musí posunout. Takže já to projedu jenom rychle, ale tohle to chci, protože víte, hlavně s Milanem Kroulíkem řešíme věci současnost. Jo? Ono to je opravdu současnost. Dneska už ty komunikační systémy přenos dat přes vysílání přes telefony, automatické plečky, robotické plečky, které fungují v republice. To je prostě něco, kam už jsme se dostali. Někteří z vás jsou v tom dál, někteří míň, někteří se prostě, ať budou chtít nebo nebudou chtít, na to budou muset připravit. Jo. Dostáváme se k velkému sběru dát. A tady je to o tom, že vím, co ta mašina dělá, ono mi to řekne hodně na tom pozemku, ale dostáváme se to, co já už dlouhou dobu tlačíme i s ostatníma, ať i ta státní správa prostě akceptuje pohyb souprav po pozemku jako důkaz toho, jestli tam něco udělali. Je to to nejjednodušší, co jim můžete nabídnout, je to to nejkvalitnější, podívají se na to, když to řeknu v LPISu, na mapách a je to prostě jednoznačný důkaz, protože dneska už to tak funguje. Víte, že se nám rozjíždí prostě ty systémy sledování, řekněme i těch kytek, vůbec N-senzory, že jo, ta Evropa jde tímhletím směrem, mě teďko překvapilo, protože jsem mluvil s lidmi z Ukrajiny, z Ruska, tak tam zase z hlediska těch ploch, a paradoxně to Rusko, já jsem s toho úplně trošku v agritechnici sám mluvil s lidma s nima, tak ono tady v tom udělalo ohromný pokrok, jo? Protože oni potřebují kontrolovat lidi, že mají velké pozemky a tak dále a tak dále. Tam opravdu rozvoj dronů, křídel, protože tyhle ty systémy jsou pro malý, z hlediska plošního výkonnosti. A oni si ty systémy, bych řekl, sám začínají strašně intenzivně rozvíjet, co z toho ruský změství zase posunuje kam dál. Dostáváme se k tomu, že dneska většinu těch věcí přes N-senzorů můžete využít i do toho telefonu. Tohle z toho už je opravdu realita. Velký roboti, polní roboti, dostáváme se k nějakým nanorobotům, tam máme ještě nějaký čas, ale je to něco, co by nám mělo prostě v tom zemědělství pomoct a ty procesy řídit včas, pokud my opravdu nebudeme mít tu jistotu, že uděláme něco a já mám na 14 dní, 3 týdny stabilizovaný ten stav. Dostáváme se třeba, já hodně mluvím o přesným setí, že jo? Tady jsou ty ukázky, ale ono i to přesný setí není jenom otázka využití potenciálu, rozmístění rostlin, ale je to o tom i to monitoring. Jestliže já mám rostliny jako jedince, můžu znát její GPSky, víte, že letos už bude se předváděná nebo vůbec i nabízená třeba sečka od John Deere s orientací těch rostlin, té kukuřice, aby se nepřekrývaly listy. Jo, to je, když jsem to řekl před třema lety, že něco takového, jo, tak se na mě koukalo divně, ale už to prostě už je v republice. Jo, že budete stavět opravdu rostliny kukuřice, že plus minus se nebudou listy překrývat, jo, takže budou stát v řádku, což je přes orientace semene. Což je, řekněme, 5% výnosu nahoru. Jo, jenom orientace rostlin. Ale i to, že mám, vím, kde ty kytky jsou, vím, že můžu monitorovat ze vzduchu, jestli je nepřekrývají, to mi ohromně rychle zlepšuje ty možnosti analýzy, co se u těch kytek děje. Jo, je to o tom, že ona tam dává interakci a rozdíl. Jo, když vám to řeknu, tohle je vlastně promítnutí ty kytky, ale jak jsou velký do té plochy, kterou zaujímají. A ono najednou zjistíte, tady to je vyrovnaný, to je nějaký přesný setí. Jsme zkoušeli s farmetem u hrachu a tady je variabilní setí z hlediska problémy uložení setivýho lože. A jenom zjistíte prostě, že ty kytky měly vyrovnané, tady nejsou. Jo, a teď jaký jsou tam důvody? Jo? Buď je to o tom, že to je to, co připomínám, ta orientace semen není jenom o tom, kam porostou listy, ale jak rychle jim poroste kořenový nebo záročný kořínek dolů. A samozřejmě, když to musí obrůst od otvoru plovýho dolů, tak se zpoždí. Jo? Bude menší na velikosti zpočátku. Když narazí na něco tuhýho, to znamená utuženou spodek toho setího růžka, tak bude taky problém. A jenom z toho dostáváme spousta dalších informací, které tam jsou. Jedna z těch velice důležitých věcí, a mluvil tu o tom inženýr Říha, je i ten monitoring toho zdravotního stavu. Jo? Ty termické metody, multispektrální metody jsou mi schopni říct i ten zdravotní stav části těch pozemků nebo jednotlivých rostlin.
nejenom otázka sucha, ale i účinku herbicidů. Tady máte různé reakce, jak prostě herbicid účinkuje z hlediska poškození fotosyntézy, to znamená, ty rostliny se ohřívají. Takže už je to i monitoring, který se dneska hodnotí, jak mi ten herbicid zabral a kdy. Ono s tou vodou, když si vezmete aplikace přípravku nebo herbicidu, neznamená, že v té chvíli je konec konkurencí. Když vezmete nějaký inhibitory fotosyntézy a budeme se bavit o vodě, tak jasně za 2 hodiny ta kytka je hotová. Když vezmete růstovky, tak ještě týden, 10 dní, ty plevele, co jsou tam, budou brát vodu, jo, těm rostlinám. Takže to jsou tyhle ty věci. Takže to berte, ale já bych se chtěl dostat ještě trošku k tomu základu. Jo. Otázka je, jak se k tomu dostat. A já si myslím, že dneska je třeba řešit i ten základ, kde my hospodaříme, to znamená ten půdní blok. Protože se nám budou měnit, řekněme, ty technické parametry, technologické postupy, které na ten půdní blok budou muset reagovat. No a samozřejmě tu změna uvažování vůbec zemědělského společnosti, jaký to zemědělství má význam, co od něj chceme. Jenom ta variabilita. Připomínám, tady máte půdní blok, tady odsud sem je to nějaký kilometr a my jsme tu kopali půdní sondy. Tohle to je změřený vodivostí, takže jsme si vytipovali rozdílné části pozemku a tady vidíte půdní sondy. Jo, na kilometru v trajektorii půdní profil. Řekněme, tady je 40 cm vodnice, 25, 70, protože je to v dolíku, 15 na kopci a dole zase 35. Na kilometru a půl. A teď my chceme prostě efektivně tam hospodařit. Na druhou stranu tady máte i, jak to tam infiltruje a teče. A zase já jsem u toho, že mám trošku problém, tak jak se díváme dneska na erozi na motokví linie, ona jedna věc je ze zhora a z terénu a druhá věc je, co mám v té půdě. Bavíme se i o tom, kde mám ty pozemky, kde mám úrodnost, protože ono nám to ukázalo, já už jsem se nedával, ale najednou, jak tam je to spodní proudění, který nevidíte nahoře. Tak to krásně vidíte na těch kytkách a vidíte na tom vodním potenciálu. Ale ono je třeba to je dobrý vědět, protože už dneska systémy, a já se vrátím k tomu té druhé přednášce, aspoň setí na počet jedinců. Prostě mají sílu podstatný. Jo. Tady jenom, když se vám to podívám, to jsou ty samé body, a vždycky jsme to dělali ve dvou liniích. Tady to bylo hlubší, to bylo digrem, a tady jsme to dělali normálně kerýrem. Ale vidíte, i jenom v závislosti na těch půdních podmínkách, té variabilitě, to bílý, jak mi infiltruje voda, ale samozřejmě v tom i vliv toho zpracování. Jo. To, že se dneska mluví o variabilní hloubce zpracování, je dost důležitá věc, protože já tím reaguju na to, co mám hlavní znaky, že šetřím naftu. Jo. Vrátím se k jiné věci, že ona ta nejistota, a zase jsme se tu v tom bavili, než to začalo, ona nás čekají jiné věci, ona nás čekají emise dusíku, to znamená třeba i omezení aplikace minerálních hnojiv na povrch půdy, čekají nás emise CO2 a další věci. Na druhou stranu, já říkám jednu věc, ano, zemědělství je, jako všechny jiné obory postavení, už 100 let možná na tom, že z ropy děláme prostě potravy. Na druhou stranu, jestli já chce někdo říkat, kolik máme emisí CO2, tak nám do toho musí započítat ten oxid uhličitý, který jsme nafixovali do těch kytek. Protože to nikdo jiný neumí. Jo. Ale připomínám, když se tu máme o těch pozemcích, tak jedna z těch věcí, kterou já si myslím, že by třeba v téhle chvíli v České republice strašně pomohlo, je vůbec omezit veškerý zbytečný vstupy na pozor. Optimalizace jízd, nebavím se o CTF-ku, ale vím, že tam ten traktor jezdí, zkrátím tu vzdálenost na maximální hodnoty, tím snížím emise CO2, snížím zatížení půdy, uspořím na nákladech, ale i na přepravních nákladech plnění a tak dále. A to je primární cesta, která by mohla fungovat. A na druhou stranu je to cesta, kterou já můžu velice dobře doložit. Jo? I pro nějaký technický kontroly. Tady jenom vidíte spotřebu paliva v závislosti na dvorské nebo z hlediska terénu. Tady vidíte opravdu ty trajektorie při tom běžným pojetí na druhou stranu, že já to prostě jsem schopen doložit, proč by tato věc nemohla být brána jako půdoochranná technologie, že já respektuju nějaký přejezdy po pozemku, minimalizuje vstup, protože já ty přejezdy můžu snížit o 30-40%, což nejsou malé položky. Tady vidíte standardní jízdu po pozemku, optimalizovaný tvary a my se dostáváme trajektorie, ale mnozí s tím máte zkušenosti, prostě jste schopni tam 20-30% někdy těch přejezdů ušetřit. Jo. A ono jde i o čas. Jo, tady máte zase ukázku, i ten traktor, co máme ze toho traktoru. Když to dostanete v této podobě, bude to super už pro vás jako pro orientaci. Ale dostáváme se k tomu, o čem jsem tu mluvil, lepší, když tam bude nějaký někdo, kdo vám tohle to naservíruje, protože vy nemáte čas tohle ty věci dělat. Jo. Ale tady máte vůbec pracovní rychlost, samozřejmě odpovídající otáčky motorů, pak když to proložíte z nadmořsko, teda z reliefem terénu a tak dále, tak to dává logiku, ale na druhou stranu, když to je z otáčky motoru, je nějaká spotřeba a to musí zase promítnout do výnosové mapy, protože mě zajímá ten rozdíl, který mi tam zůstane. Jedna z věcí, jenom připomínám, jo, různý tvar pozemku, jednoznačně od toho se odvíjí
ta spotřeba času, kterou na to budu potřebovat, čím pravidelnější tvary, tak to bude fungovat super, jo? To, když to vezmete, tohle je jako nějaký ideál nebo základ, tady ten obdélník, ale pak vidíte optimálnější tvary, výhodnější. Na druhou stranu víte sami, ti z vás, co máte řípy, co máte kukuřice, ty, co aplikujete organický hnojiva, ono s každým metrem střední délky jízdy, vám narůstají komplikace, protože je to, abyste dali konec, abyste odvezli od prostředku, abyste doplnili cisterny a tak dále a tak dále. Jo. Takže ono je něco jiného zpracování půdy, něco jiného aplikace a něco jiného sklizeň podle jednotlivých plodin. Tady je jenom zase ukázka, jak prostě, když skočím zpátky, spousta těch modelů se dělá tady na to. Jo. Ono to má svoji logiku, ono to funguje, ale tohle jsou reální pozemky v České republice. Tady zase, když se vezme tady ten pozemek standardní jízdy, tady jsou skutečný a když to zoptimalizuje, jak bychom měli jezdit takhle. Na druhou stranu je třeba si zase říct, jak to bude se jít nějaký typ plodině. Ale tady už se dostáváme k tomu, že já musím uvažovat tady o technologii, včetně mašin jako celku. My jsme udělali s Humopem jednu věc, my jsme si vzali všechny pozemky v republice a bylo tam asi 5 nebo 8 kritérií, které jsme zahrnuli. Velikost, tvar, přítomnost půdních bloků. A jenom jsme se snažili udělat takovou představu, jak jsou na tom z hlediska obhospodařování nebo použití těch nových technologií vhodný. Rozdělili jsme to do 4 skupin. Jo. Já se k tomu dostanu, ale tady jenom vám chci ukázat tu realitu. S tím způsobem ideální pozemek, že, z hlediska obhospodařování. Proč bych tu s něco dělal, je to dobrý. Na druhou stranu, tady už je něco, kde já vlastně o tom pozemku musím uvažovat jako o dvou kusech. Což mnozí z vás děláte, ale taky někdy ne. Protože furt se setkám s tím a řeknu, hele, co, já jsem, teďko jsem spojil dvě pole, mám tu blok, který má asi 120 hektarů, říkám, no ale jak se na něj podívej v reálu, jak moc ti to pomohlo. Jo, samozřejmě z hlediska třeba transportu, přejezdění postříkovače, jo, ale jinak ostatních jíst ne. No ale máme tu taky spousta pozemků, které vypadají takhle, že? Jo. Takže nedělejme si asi iluze, jak ta technika musí být zázračná, protože ono té interakce mezi reálným stavem a tím, co je nám schopná nabídnout. Já jsem zkusil udělat jednu věc, protože víte, se jako strašně hovoří o ozeleňování souvratí, jo, jako protierozní opatření, jo, znáte to. Mnozí z vás to řešíte jako to nejjednodušší a nejpřijatelnější formu. Na druhou stranu si dovedu představit, že u spousta plodin ty souvratě ozeleněny být můžou, jo, protože když tam budete najíždět a tak dále. Tady jsem si udělal pár ideálních víceméně pozemků. To zelené je vždycky osetá souvrať o 624 metrů. Ale tady máte, je to, ten pozemek má 40 hektarů, kolik mě ta výměna souvratě i v procentech dává, pokud se podíváte tady na ty dva pozemky, což není nic reálného, to jsou ještě ideální pozemky, tak najednou zjistíte, že už ten podíl té souvratě je 12%. Jo. A teď ale se bavíme o tom, jestli ta souvrať má být 6, když to znamená násobky 12, 18 a tak dále. Protože ona vás ta souvrať bude něco stát. Protože když si vezmete, že budete mít ideální příklad 5% zatravněný souvratě na 100 hektarovým pozemku ideální, tak to je 5 hektarů. Jenomže vezmete si fajn oko nájem, teď plácnu 3000 na hektar, který za to stejně budete muset asi zaplatit. Nějaký zpracování a osetí, tak si řekněme mezi 6 a 8 tisíci po hektar. Krát 5, jsme mezi 35 a 40 tisíci, který musíte rozpustit na těch 100 hektarů. Jo. A to se nebavíme o tom, že tam mají být nějaký pruhy, ještě nedej bože v tom. Jo, a nedej bože, že tam ještě někdo vymyslí, ty pruhy musí být 20 nebo 40 metrů, čiž máš ty plochy narostou. Takže to je ten průšvih, kde vy musíte začít uvažovat i o té ekonomice. Na druhou stranu už se podíváte samozřejmě s tím, že tu souvrat snižujete, ten záběr, tak ta plocha vám bude klesat. Jo. Já jsem si to vybral, protože mě to začíná strašně hrozně pálit tyhle ty věci, že tady se něco plásne, ale nikdo se nedovede představit, co to znamená v praxi v tom reálu. Jo. Já nepopírám, že to má protierozní funkci. Ale primárně jsme všichni ekonomický subjekty a nikdo se nás neptá prostě, jestli máme nebo nemáme na zaplacení daní a tak dále, prostě to je náš boj a musíme to zaplatit. A dostáváme se k tomu, že dneska většina těch plateb bude za to, že vy uděláte něco navíc, abyste dostali plnou platbu na jednotku plochy. A další věc je se paradox druhej, z dnešní strany nemyslím to ve zlým, ale jednoznačně cesta investic nebo podpory bude přes nějaký inovační programy. V téhle chvíli PRVčka, EIPy, zpracováme to všichni. Ale víte o tom, že to je spíš dneska o tom, jak umíte napsat papír, než to, co umíte doopravdy, já to nezlehčuju. Ale ta hranice není vždycky úplně přesná.
Tady máte jenom ukázku, abyste to dovedli představit. Ono to asi nebude vidět, když jsem si vzal modelový pozemky jenom 4:1 a 2:1 délka ku šířce. Ale tady vidíte, ono to běží tímhletím trendem. Tam je klasická mocněná funkce. Ale jakmile se dostáváte k tomu horšímu pozemku a tady je hranice 5%, tak vidíte, že tu efektivitu překonáváte s narůstající plochou toho pozemku až výrazně déle. A je třeba nad tím nějakým způsobem uvažovat. Jenom abych tu neplácal, my jsme třeba s Miladem řešili jednu věc, a to si myslím, jakože úplně zase blbý, ale abych se nechval stavbej, nemusí. Dobře, bavme se o tom, že udělám nějakou šířku souvratě, ale bavme se o tom, že já opravdu dostanu všechno to otáčení těch strojů do toho jednoho místa. To znamená do nějakých kolejí šíři plus minus 3 metry. Je to z toho důvodu, že tam já to budu napravovat, protože zase jakou má smysl, že já budu ozeleňovat souvrátě, budu dělat protipásy nebo přerušovací pásy, které budou ujížděny a ta tráva tam stejně neporoste nebo cokoliv jiného. Jo, ten efekt bude stejně nulový. Takže jde o to, aby jsme ji ušetřili. Samozřejmě ono to navazuje na to, jak širokou souvrať, protože když ji budu chtít mulčovat, tak samozřejmě můžu stáhnout tak, abych se nám otočil. Jo? Druhá věc je, když to budu chtít sklízet, tak můžu s tou souvratí do nějaké větší čířky, asi aby mi tam vešel postřikovač nebo vypínání sekcí. Ale já si musím ekonomicky spočítat, kolik mě to bude stát. Jo? Protože opravdu, když se budeme bavit, a to se bavím jenom o těch hrubých nákladech zpracování osetí, když to řeknu 6 až 8 tisíc na hektar, to nejsou malé peníze. A tady máte ukázku, třeba jak to vypadá teda v té České republice z hlediska těch pozemků. Ty zelený, to jsou taky, které bychom řekli, jsou pravidelný, bez remízků, bez přerušovacích nějakých zařízení. My jsme počítali i vstupy, jako vemte si jenom dneska optimalizace vstupů na pozemek. My to teď měříme v jednom podniku, aby se udělali výpočty, analýzy dopravy, protože tam jsou taky rovné rezervy. Ale kolik tam těch vstupů je, kam jsou, protože dneska už na silnici první třídy se z pozemku vám nikdo neudělá žádný výjezd. Jo. Teď se dostáváme, jak to naplánovat z jiné strany. Teď jde o to, aby se vám soupravy nepotkávaly. Dostáváme se k tomu, že tam chcete dostat kamion s kejdou, dobrý půdě, abyste usnadnili půdě. Ale kde má stát ty kamion, když to potřebujete naplnit. A takovéhle věci. Takže tady víte zase, ta lepší část úrodnějších půd v republice těma pozemka je na tom líp. Ale všechno to červené jsou pozemky, které jsou prostě nějakým způsobem křivý, jsou tam remízky, nejsou tam vstupy nebo jsou svažitý a tak dále. A to je takový to zamýšlení, že to zelení je, řekněme, ideální pozemky pro obhospodařování z X faktorů. Ta metodika bude dostupná, předpokládám tak kolem měsíce, i na stránkách CPZ, čím se to dělají pro ministerstvo, takže doufám, že už to budeme moc dát i ven. Ale my jsme udělali jako úvahu, ale když se vezmete, tady jsou pozemky do jednoho hektaru. Půjdeš, to asi není takový to, ale zásadní část u nás hrajou nějaký pozemky od těch 20 nad 100 hektarů. Ale to je to, čeho vy si nejvíc ceníte. Jo? A jenom vidíte, kolik procent těch pozemků je vlastně v úzovkách nad 50 hektarů vhodných pro to, aby tam měly ty technologie, které bychom chtěli zavést. Jo? A je třeba si zamyslet, co s tím, protože ono to úplně ideální není. Můžeme se bavit o zásadách tření pozemků. Obecně asi, jo, protože jsou tu dva světy. Když skočíte Německo, Francie, optimalizace pozemků, tak tam se řeší ze 2 hektarů na 10, na 15. To není náš problém. Co se týče toho východu, je to trošku jiný. Jo. Na druhou stranu se obecně ukazuje i ty naše výpočty, že jakmile jdete se spotřebou nafty, efektivitu, jakmile překročíte nějakých 40 až 60 hektarů, tak ten efekt už vám klesá. Jo? Není to o tom, že by, když budu zvyšovat, že to bude lineárně, ono to jde takhle. Takže tam je třeba se zamyslet prostě, jestli to těch 100 hektarů má ještě smysl a za jakých podmínek. Druhá věc je, že je tu strašný tlak, aby jsme dělili ty pozemky. Ono ještě další rozdělení toho pozemku nebo přerušení toho pozemku je něco, co vám může absolutně rozbít to, jak se vám budete pohybovat, čím to tam budete obhospodařovat. Samozřejmě jsou tu virtuální, protože ty půdní bloky vy si dělíte, jo. Ale zamyslete se i nad tím, jak se dělíte. Ono, když se podíváte na ten LPIS, tak tam to, nebo na LPIS, nebo běžně na seznam, tak je třeba se zamyslet, když vy si dělíte virtuálně půdní bloky, jestli to máte rozdělené dobře. Ale samozřejmě vždycky bacha, je tam ohromná smrtelný problém a to jsou ty vnitřní souvratě, na který se mnohdy zapomíná, když se potom vy musíte točit v pozemku a to jsou problémy, kdy si pro tu půdu můžete ještě dál ty věci zkomplikovat. Jo. Já vím, že to je možná šílenost, ale ten půdní blok, jeho tvar, velikost je prostě základ. S tím těžko budeme něco dělat, ale teď je třeba si říct, jsou tu vlastnické vztahy, ty se budou muset respektovat. Jo? Musí to tak být. Na druhou stranu víte sami, že většina půdy začíná spadat do jiných rukou než do zemědělských, protože je to prostě dobrá úložiště peněz. A na druhou stranu potom tyhle subjekty, které vlastní x stovek hektarů, víte, jaký jsou mnohdy partneři. Jo? A oni prostě ten motivační účinek mají.
Na druhou stranu chápu, když vznikaly pozemkové úpravy po roce 90, že tohle to nikdo neřešil. Na druhou stranu na to, že máme, já nevím, kolik je hotové, jestli je 10% katastru nebo 15%, ještě nám hodně zbývá, tak bychom asi na to měli myslet, protože to je nejférovější. To je nejférovější vůči vlastníkům, uživatelům i vůči státu. Jo. Samozřejmě jsou nějaké ekologické parametry, dotace, daně, nájem, jo, to je to, co říkám a řeším, vynutíte zemědělce, aby něco zatravnil v dobré vůli. Ale i za mnou přijde jako za vlastníkem půdy a mu řeknu, tak to zatravni, ale budeš mi platit stejně vysoký nájem. A nebo řeknu, ty mi to zatravníš, úřední cena mi spadne o 50% půdy, dneska nikdo z toho ornou neudělá, že jo, to si nikdo neuskne, nemůžete. Mu řeknu, tak já to dám někomu jinému, jo, třeba, to jsou taky příklady, které jsou docela komplikovaný. No a taková ta představa dělení pozemku, zatraňování, to jako taky si kolorimuje vodost průšvihu mezi uživateli a vlastníky, jo, protože obecní státní přístup je, řekne, to jsou vaše vztahy mezi právnickými a fyzickými osobami, že to, my do toho nemluvíme, ale to takhle nejde dál. Samozřejmě je tu ten tlak veřejnosti a ten tlak té veřejnosti, ale ta veřejnost to musí vnímat. Jo? A ten mediální obraz připomíná opravdu, že žijeme v mediálním světě a mediální obraz zemědělství je prostě špatný. Neříkám, že to je naší vinou, ale je. No ale je to nějaký postupný proces. Takže to byla z mé strany, já vám děkuji za pozornost, ale spíš taková úvaha, že je hezký, že tu na jedné straně ukazujeme tu super techniku a ty raketoplány. Ale my tu máme nějaké hraniční podmínky. A prostě ta interakce je to těch dvou věcí mezi sebou. Je to stejně ten případ, jako když já jsem u toho telefonu a tam moje schránka zaostalý mozek. Jo, buď to bude spolu trošku dopředu, anebo to nepůjde. Takže já vám děkuji za pozornost.